Wow, yes. Dude. Look at do you know? Yeah, it'll be yeah. Dit is een goede tijd. We zitten guys en guys. Hoe zit het trouwens weer? We hebben sessies. We hebben sessies.
Ah, tu veux voir ça? Ouais, bon, j'ai commencé d'aller. James Dean, Chelsea. Monsieur, je fais. Fais quoi? Mais je suis contre la
Desenho, acho. Sim, para não sei o que aconteceu. I see. No záno, tak už máš brýle, nosíš? No. Ale nosí brýle, jo, to ani nevím. No, bude moc nechce nosit takové, jo. No, musí, je, nož. Dobrý den. Ahoj. Takže už to nebude. A těhle mu dále člověče ta kalčíková. Tam lidi nechám, ale vím, co s ním má. Máš na postoji 2000. A co na čtení je potřeba jako? No, to je mu dále. Tak na čtení nebo co to má? No. Už je. Tak mluv, na co to má, ti, no. Nevíš, on neví, no. To poznám, že jsem nezal. Říkali, že by se měli být perfektně, jako ne? Má čtení asi. Na čtení, jo. Aha, jo. Aha. Takže má roje, no, teď takový dole. Podívej se, co to bude. Ahoj, jeden. Ahoj, jeden. Ahoj, jeden. Ahoj, jeden. Ahoj, jeden. Mae hyn yn... Ia, bosgod. Smoke.
Řekněte, kde jsou, je vaše místo. Ne, Netflix. Vlastně to... Get you. Yes, sir. Thank you.
Kolejářský ulici, to tady bude. Milováňovský, protože Švancůr, po Kralistaně, hned naproti ti jednotě, tam byl ten obchod. Hned naproti, když takhle do dvora vejdeš po Kralistaně garáž, aby to tam kluci stavují grafiky, všechno ti udělá vyhovití do té noči. Já jsem třeba půjčil, ale zase za něj 340. Já myslím, že to má chučí. Ty dělou to nějaký můžu. Vždycky se vrátím. Já ještě to lidi mohli, že já se vždycky vrátím. Vždycky. Tak, když máme říká nový zbaj, kam funguje, kam já, takže do lidí. Jo, ale funguje, to je prýma. Jde už posínka. Jo, takže se, no, takže už to vypadá. Bude se zrozum, ty jsme darů. Jde zbyt na to. Díl? Jde. Jo? Nevej. Měli se je? Víte, že jo? Ne, ne. Nikde. Je to, že to je v YouTube.
Je vais y être. Takže jsem se dělal, jen někdy, když jsem se dělal, hned si s tím vždycky měře skončil. A nevíš. Takže 20, 30. Já jsem to zabereš. Půjčí. A já zase není si. Protože ten chybilo to. To je to. A ty zabereš. To je země. Jak se to asi tichý a změnil. Dobře. A ta se stavíme. Kamero, kamero, hej. Něco, pojďme to. To je pejde, když už vidět. Zázej. Ale. Co to kurva je? Stojíme. Což? Co to kurva je? Zahle se točka. Počkej. Ne. Opatří. Padlou, padlou, padlou. Ježenka. Co to kurva bylo? Ano, je to úplně samá. Já jsem měl... Jako je, že? Zas. Kamer žubika, tady sám zvěřím. Kamer action. Kamer v akci. A třetí. Zhejný život. Ohej na Emi. Tebe spí. Bokonický za dva zrtý, dědek za dva. Yeah.
Reálně by tě někdo asi pouká, co se může myslet, že ne, jak ne. Ať. Mám být, už je celá kamera, bohaj se žít, ne? Víš, jak chceš já poslední tři? Na poslední? Kdy? Není to být za tři roky. Pak jsem půjdešel, tak ne, nemůžu vidět. Můžu se to třeba jen tak něco zničit. Pony, neschvítal. Ibe, Pony. Kdy to tam je? Divný. Oni divný. Sakra. To je schůl. Div. Já jsem si říkal, že můžeš jako se zapomít a jít se to hrát. A jsem si byl asi zase, že mohl jsem dát si ještě čas, že jo? Pane, co se říct? Co se chodí? Už míří. Jdu. Tak jo. Ne? Koma, vedle. Ty jo, fu. Fu, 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 fu. No, kan jag få ut det här? Ja, vad ska jag göra? Det är så. Jag ska få ut det här. Jag ska få ut det här. Sysne? Guys, it's a UE. Henny, so bouncer, does he? Yeah, you piss. It's going on.
fotku. Jsi kušánec. Víš, já se ti... Ne. Ne, už. Ne, tak. Tak si to kamene jedu. Jak to? Ty kam furt žijí? Ne, furt. A stávíš. Ora, bory. Rejzo.
ale vidíte, jak to je fajnový server, jako když tady je v rád vyknovat vedení se serví. Dobře. To jsem čekal, že zase. Tomorrow is so.